ceny cestovního ruchu Olomouckého kraje za rok 2018. Vítěz kategorie nejlepší místo s faktorem Genius Loci. Ta stavba je třeba zajímavá tím, že to není, že vy přijdete a jako jdete někam. Ne, to jako jdete a ona si vás přitáhne. Tančírna v Račím údolí. Secesní tančírnu sloužící jako restaurace, taneční sál a penzion nechal postavit vratislavský biskup kardinál Georg Kopp v letech 1906 až 7. My třeba jsme kolem té stavby chodili desítky let, se dá říct. Byla oplocená, zarostlá a stále přitahovala. V roce 2008 jsme to jako obec koupili po nějakých peripetích a jako kdyby se znovu přihlásila, zase sama. Jo, že to nebylo, že my bychom ji vyhledávali. No, šli jsme a ona si řekla, pojď. Jsou věci, které nepotkáte u každé stavby. Prostě má to génia svého, toho místa. V přízemí tančírny je umístěno zázemí pro turisty a cykloturisty, servisní místnost pro běžkaře a cyklisty a místnost s propagačními materiály. Něco kolem tančírny je takové nějaké fluidum, že třeba i při té rekonstrukci se nejednak nikomu nic nestalo, ale ani nestratilo se ani nářadí. Když jsem občas chodíval večer, když už tam byl klid a člověk si to šel tak jako střebat a říct si, co ještě a jak bude, a viděl jsem tam ležet rozbrušovačku a vrtačku, tak jsem si říkal, ty brďo, mají odvahu. Málo to tam fakt bylo, i druhý den a třetí den. Tančírna v rámci interaktivní expozice prezentuje Rychlebské hory jako celek, regionální fauna, flora, geologie, dále pak historii tančírny samotné, která je v daném regionu, potažmo v Olomouckém kraji, jedinečná. Ceny cestovního ruchu Olomouckého kraje za rok 2018.